Hodnocení toho zápasu, tak skvělá atmosféra, skvělý chorea a skvělá úroveň toho zápasu, kdybych to měl vzít. A co se týče sportovně, tak si myslím, že má takový dvě roviny. Já jsem rád, že jsme ani v tomhle zápase nebo proti jakým týmu vlastně neustoupili z toho způsobu hry, který vlastně chceme hrát, a možná odvážně si troufnu říct, že vlastně jsme se Borusy dokázali vlastně ve všem vyrovnat na tom hřišti, kromě vlastně toho chování v tom pokutovém území nebo v těch šancích. Takže pozitiva to má ten projev toho týmu a to, co samozřejmě ty kluci do toho dali, jak čemu jsou schopní se v takovém zápase nebo v Champions League v základní skupině proti Borusy, čeho jsou schopní. Ale samozřejmě druhá rovina je ten výsledek, který je prostě 0-2. A to je samozřejmě zklamání pro nás, protože po takovém průběhu si prostě myslím, že to je málo a myslím si, že jsme z toho zápasu mohli mít víc a nakonec je to z toho vlastně takový vlastně smutný výsledek 2-0 bez vlastně střeleného gólu a bohužel nás Borussia potrestala z těch situací, ve kterých je nejsilnější a vlastně oba ty góly byly po ztrátách míče vlastně bezprostředně u pokutového území soupeře nebo v té poslední třetině hřiště a vlastně dvakrát to dohráli do gólu, i když samozřejmě těch situací tam měli víc, nebo těch šancí tam měli vlastně víc a dvě z toho prostě proměnili, takže samozřejmě ty soupeři vám potrestali skoro každou chybu, kterou uděláte a my jsme prostě dvakrát strašně lacino, nebo špatně jsme řešili ty situace, takže celkově pro ty kluky jako velká pochvala, pro znovu si prostě myslím, že kromě takový dynamický práce s míčem, v tom prostoru nebo to přebírání míče směrem nahoru, tak vlastně ve všem ostatním jsme se tomu týmu vlastně dokázali vyrovnat, ale samozřejmě ten celkový výsledek se nám těžko přijímá, je to pro mě zklamání. Jsou to dvě roviny, tak já jsem včera koukal na Brugy, kdy ty jsou na Realu Madrid, tady dvakrát sami na bránu a jednou ten hráč zakopne a dá gól a po druhý se trefí do druhé nohy a taky dá gól a dá z toho dva góly a pak to dvakrát chcete udělat dobře a ten gól prostě nedáte, takže ono to je někdy ten fotbal je tak vlastně zajímavý, že uděláte něco, co nechcete, dáte gól a pak uděláte něco, co chcete a ten gól prostě nedáte a samozřejmě na druhou stranu Birky je skvělý golman, Koli taky zase Dortmund šel taky dvakrát sám na bránu, Koli to chytil, takže nikdo není neomylný a pak když proti vám stojí takovýhle brankář, který je vlastně nejsilnější v tomhle tom, že on je strašně rychlej, nejsilnější v těchto situacích, tak ten gol prostě nedáte, ale samozřejmě my jsme ty šance měli, pro mě je to škoda v takovémhle zápase, samozřejmě já si myslím, že jsme si vytvořili 4 vlastně hodně zajímavé situace a bohužel prostě jsme ten gól nedali. A to si myslím, že určilo i ráz toho potom toho zápasu, protože my jsme ty karty měli, nebo chtěli jsme ji rozdaný trošičku jinak směrem do toho průběhu toho zápasu, hlavně do té druhé půle. A samozřejmě v momentě, kdy oni vedli 1-0, tak už hráli i trošičku níž a čekali na ten druhý break, který vlastně jednou přišel po standardní situaci, kdy to Koli chytil a po druhý z té vlastně situace vlastně s autovýho vazování, kdy jsme přišli strašně lacinou balón a pak toho Hakimiho chytit, to jsme třeba vyfasoval koloběžku na to, nebo elektrokoloběžku, takže to je těžký a mě spíš mrzí, že jsme prostě dostali dva goly ze situací, o kterých jsme prostě věděli a zbytečně jsme možná i toho soupeře do toho pustili, protože to byly takový nevinucený ztráty, i ten první gol vlastně, takže u těch šancí je to někdy o tom ty golmani trošku risknou napřed a zase v jiných důležitých zápasech jsme to proměnili, dneska jsme to bohužel neproměnili. Věřili jsme v to, protože samozřejmě víme, že Borussia je naprosto skvělá v držení míče a skvělá v těch ofenzivní části, v těch křídelních prostorech a že si má někde trošku slabinu, tak to může, nebo to není ani slabina, ale kde bychom mohli mít šanci také v té defenzivě těma náběhama za tu obranu, která hraje jako podobně vysoko jako my. A trošku jsem v to doufal, trošku jsem v to věřil. Na druhou stranu si myslím, že jsme měli strašně moc střeleckých pozic poza toho vápna, který vlastně ne, ani jednou to nebyla vlastně z toho nějaká golová střela nebo vyloženě golový jako parametr, že ty pozice byly strašně na ní jak v první, tak ve druhé půli. Já si myslím, že jich bylo třeba 8 nebo 9 za ten zápas.
ve druhém poločase tam byli čtyři a to jsou, jako měl třeba Ševa, to jsou prostě střelecké pozice, jako když to dáte dobře jako na Chelsea, tak trefíte, dáte prostě dva góly, jako a tam a tady nám to prostě nesedlo, ty střely, ono to bylo i v první půli a tak dále, takže tam si myslím, že jsme měli víc pozic spoza toho vápna a vlastně podobný gol jsme dostali třeba na Interu, že to byla vlastně střela, i když to byla z přímáku. Prostě ta kvalita té střely z té střední vzdálenosti hrozně rozhoduje, protože proti těmhle vyspělým hráčům, jako je Hummels a spol, si hrozně těžko vytváříte ty situace vyloženě po té kombinační hře nebo tím postupným útokem a ta největší šance se otvírá právě třeba tím náběhem dobrým za obranu, jako vlastně u té akce Stančou Masopust a nebo tou střelou z té střední vzdálenosti. Takže tam si myslím, že se trošku lámal chleba, že kdybychom měli prostě to lepší zakončení z toho těch cca 20 metrů před tím pokutným územím, tak jsme paradoxně mohli vytěžit víc těch gólů, takže překvapený jsem samozřejmě toho, že jich bylo tolik těch pozic a myslím si, že to byly tomu fakt naší dobrou hrou v té ofenzivě a tak je to jenom vizitka pro ty kluky, protože zase zápasy, co vidím, nebo co jsem viděl, Dortmundu viděl jsem skoro všechny v téhle sezóně, a ať to bylo s Barcelonou nebo v těch ostatních těch, tak ten soupeř měl maximálně 2-3 střely za zápas a tam to byl klíč, o tom jsme se prostě bavili, aby jsme to neskouzlo z toho, že oni prostě budou držet balón 70-80% a pak si ty šance vytvoří, když ty pasáže nastaly v tom zápase, tak se do toho zakončení dostali a samozřejmě na každý ten tým, který je ofenzivní, to je stejně jako na nás, když ten tým zatlačí a ztratíte kontrolu nad tím zápasem, tak se dostanete do situací, které nejsou úplně komfortní pro vás. Já si myslím, že nejenom pro mě, ale pro nás, pro všechny, pro celý klub a pro ty hráče prostě obrovská, protože tohle za mě prostě Borussia je top kvalita. My jsme hráli taky s výbornýma týmama, ale pro mě tedy prostě fotbal, jak jsem říkal včera, je prostě nesmírně kultivovaný, to se dneska projevilo. A hrozně těžko se na ně hraje, protože je to tým, když to řeknu ve zkratce, který zvládá na fantastický úrovni, jako rychlý protiútok, tak postupný útok a to se většinou s tím týmem úplně nepotkáte. Potkáte se třeba s týmem, jako je třeba Sevilla, která má skvělý postupný útok a držení míče a ty hráče zase nemá třeba tak úplně extrémně rychlý směrem dopředu a ten tým je pro mě tak vyspělý, je to, že oni když chtějí, tak jsou schopni udržet balón pod tlakem, když ta příležitost nastane, jak jsou schopni jít prostě do ve čtyřech hráčích, který mají někde nitro schovaný a jdou směrem nahoru prostě v neskutečné rychlosti a zároveň jsou schopni vyřešit situaci do té plné obrany. Takže oni jsou vlastně komplexní naprosto v té útoční fázi a je to obrovská škola hrát prostě takovýhle zápas a dostat se třeba do situací, do kterých zajímavých, do kterých jsme se mi dneska dostali. Klíčový moment si myslím byl ten gól, co jsme dostali na 1-0. A tam je ten zápas hrozně složitý pak hrát, tlačit se vodně počtu hráčů dopředu a pak chytat ty breakové situace. A tam, kdybych měl říct nějaký klíč, tak prostě škoda tohoto gólu. Tam samozřejmě to byla obrovská šance, mohli jsme jít 1-0 jsme mohli vést, ale na druhou stranu to byla nějaká 25. minuta a je tam ještě hodně času do toho zápasu. Takže tam by to bylo příjemnější. Ale ten klíč si myslím je ten gól, který byl úplně zbytečný a který Borussii vlastně hodně pomohl, protože se od té doby hodně sklidnila a ten komfort v takovémhle zápase dát ten první gól je prostě strašně důležitý. Souhlasím, kdybych měl říct, tohle byl prostě strašně, všechny ty zápasy jsou nesmírně náročné, já to zápasy s Chelsea, já jsem prohrávali 15 minutě 3-0, taky nás vycvičili pěkně a to jsou všechno dobrý týmy, ale je strašně náročný s tím a prostě proti ním hrát, jako hlavně ta rychlost těch hráčů, že v podstatě mají v základní sestavě 9 hráčů, kteří jsou extrémně prostě běžecky vybavení a to si myslím, že je takový zásadní jakoby rozdíl jakoby v tom a jestli třeba mají někde slabinu, tak to můžou být třeba osobní souboje nebo ty obranné standardní situace a tam jsme my se dneska úplně jsme to nekopali dobře a hlavně jich tolik nebylo. Takže já ho řadím, nebo prostě Borussii tím projevem, který má, tak prostě řadím mezi ty nejšpičkovější týmy. Myslím si, že když budu hrát s Liverpoolem nebo s takovýma týmama, nebo když hrajou s Bayernem Mnichov, tak ty zápasy prostě takový jsou. Takže jestli my jsme se dokázali takhle přiblížit, pro mě, znova říkám, jako ten výsledek je velký zklamání. A ten výsledek je velký zklamání, ale na druhou stranu ten, to, jak
některý ty naši hráči individuálně, nebo ten tým vypadal, tak je to malý plus a to malý pozitivum, protože si myslím, že samozřejmě oni některé věci udělali úplně geniálně. Vy jste Hummels v první půli vyveze balon a dá prostě v podstatě průnikovou přihrávku do šance. Myslím, že na Sanča, že to bylo, nebo možná na Hakimiho za Cufova záda, to je prostě kolmice od stopera vlastně do golové šance, takže to jsou skvělé věci, ale na druhou stranu si prostě troufnu říct, že ten zápas prostě byl vlastně po všech stránkách vyrovnaný a tam, kde oni byli lepší, tak bylo v tom chování před tím při těch šancích a v tom, že nestratili tolik míčů před vápnem zbytečných, jako jsme ztratili my, ale tak, jak hráli třeba stopeři naši dneska, zase se k tomu vrátím, ono jde o všechny hráče, ale hrát takovýhle zápas vlastně jeden na jednoho s vysokou postavenou obranou, s tou kvalitou Sanča a spol, který proti vám hrajou a v podstatě to zvládli bez chyby, tak nebo jednu hrubou chybu jsme udělali vlastně po té standardce, kdy jsme toho hráče nechali za sebou a tam byli jiní hráči, tak a spousta hráčů se ve středu pole, ať už v osobních soubojích a třeba v držení míče, prostě dokázala tomu soupeři vyrovnat, tak to je pro mě velký pozitivum, že to je špičkový tým a špičkový hráči a samozřejmě ten výsledek mě bude zase mrzet strašně dlouho, jako stejně jako na Interu, ale ten projev toho týmu je pro mě prostě strašně důležitý a ty kluci si to prostě zaslouží a myslím si, že dneska třeba tam bylo individuálně 5-6 výkonů, který se prostě přiblížili těm hráčům, který stojí tolik, kolik stojí a hrajou tu soutěž, kterou hrajou. Takže to je hlavně pro ty kluky takový pozitivní zjištění. Jo, tak je to dobrý. Skoro to nebylo 130. Možná bychom dali góly, by to bylo 130. Ne, tak samozřejmě není možný nevidět, že oni technicky jsou zase vejš než my a musí to něčím nahradit a to musí být ta pracovitost a ta běhavost. A jsem rád u těch kluků, jsem rád třeba i Unika, který u Stanča, který dneska nehrá úplně optimální zápas, že měl, sice přihrál krásně do té gólové šance. Co tam máte tak zajímavého vepředu? Jo. A který přihrál do gólové šance a to, ale jsem rád, že on je schopný se taky prostě dostat přes těch 12 kilometrů v tom zápase a v těch intenzitách, ve kterých má. A řeknu to jinak, kdyby jsme naběhali 117 nebo 115, tak by ten zápas byl prostě úplně jiný. Tak samozřejmě na to, abyste toho soupeře dostali do situací, já jsem je třeba viděl doma s Bremama ve Frankfurtu a oni mají třeba 70, to doma s Bremama ve 30. minutě, tam byl ukazatel, bylo 79% držení míče pro Dortmund a je to i ve Frankfurtu a v tom, abyste ten zápas dostali do takových stavů jako dneska, že je třeba donutíte kopnout nějaký míče do autu nebo to, tak to stojí strašný úsilí a přesouvání celého toho týmu a pak vám ty metry prostě naskáčou a pak je o tom být schopný nebo připravený to podstoupit a mít na to tu kapacitu a druhá věc mít ten charakter pro to, abych to chtěl tohleto podstoupit, protože samozřejmě jste v adrenalinu a ty kluci to zvládnou a samozřejmě teď dva dny budou chodit po čtyřech, ale to k tomu prostě patří, je to špičko, je to vrcholový sport, ale prostě kdybychom takhle neběhali, tak se prostě nemůžeme měřit s tím týmem, který stojí prostě proti nám, bez toho to prostě nejde. My jsme to předpokládali, jsme si mysleli, že bude hrát Getse spíš od začátku a v té pozici té falešné devítky a když není, tak je tam vlastně Brandt právě, který se točí s Roycem a jim to právě pomáhá na ten styl hry, že hodně přečíslou vlastně tam dostávají čtvrtýho hráče do středu a pak ty křídla zbíhají víc jakoby ze stran, takže je to taky varianta, je to podobná, kterou my jsme hráli třeba na Interu. Byla tam varianta třeba, že by to mohl hrát, nebo dobře to hraje Niko, tenhle ten post. Ale tím, že některý hráči nebo třeba Ibra byl zraněný, tak prostě typologicky, hlavně jsme hráli doma, oni v některých fázích hodně napadají, chodí v pěti, v šesti hráčích a chtěli jsme mít nahoře hráče, který mu budeme schopni dát jakoby míč za obranu a v tom momentu, kdy nás jakoby hodně dostoupili, což byly ty situace právě, jak šel Standa pak druhý půli sám na bránu nebo Maso a tak dále, takže ten útočník se na té offside line potom chová jako mnohem líp, než ten záložník, který je zase silný v tom, že padá dolů. Takže tím, že vlastně hrál Hummels, který hodně často vystupuje, otvírá se ten prostor za ním,
a ten Akanji ho někdy úplně nezajistí, tak jsme chtěli mít vlastně hráče, který bude probíhat vlastně mezi nima, jak závisí, jak šel Maso vlastně v té pozici, kdy mu Niko přihrál, nebo Standa v té druhé, takže chtěli jsme mít hráče, a to ty útočníci většinou mají prostě lepší než ty záložníci, ten náběh vlastně na té offside line. A plus jsme chtěli mít jako hráče vlastně na ty útoční standardky, aby tam byl vlastně jako klasický útočník, aby jsme ho při těch rohách a spolu vlastně měli na hřišti. Já si myslím, že poprvé jsem viděl hrát Hakimiho, nebo z těch zápasech vlastně hrát levýho záložníka. Já si myslím, že tam trošku reagovali na Cufa, právě na ten vlastně styl hry tím, že tam vlastně byl Guerrero a Hakimi, vlastně dva obránci vlastně za sebou, že vědí, že ta naše pravá strana je hodně jako ofenzivní v tomhle tom. A zase se vrátím k tomu, zase je to prostě o tom klíčovém momentu, že vlastně my jsme přes tu stranu měli dvě golovky a kdybychom je dali my, tak je to prostě jiný, je to o tom. Takže jsem spíš Cufovi říkal před zápasem, že říkám, vidíš, oni se tě bojí, dej tam dva beky na tebe. Paradoxně ten bek nám dal dva góly. Takže je to prostě o těch situacích, jako na jednu stranu je to určitá možná i třeba šikovnost, samozřejmě to my se taky někdy snažíme využít typologicky ty posty, který taky je dobrý, že třeba jestli to tak bylo, samozřejmě mohlo to být jinak, ale mohli na to takhle reagovat, což je dobrý pro ty naše hráče, že oni taky se chovají podle nás. A pak je to prostě o těch klíčových momentech, je to prostě o tom, že my zase přes Guerrera jsme měli vlastně dvě golovky vlastně náběhama, vlastně zahuml se, ale prostě jsme je neproměnili a oni ty dvě situace prostě dostali do gólu. To je prostě pak vždycky o tom finále, jak vždycky říkám, tam můžete mít těch situací 10 a když je nedáte, tak to hodíte do koše a můžete mít jednou, když ten gól dáte, tak je to vlastně skvělý, je to úžasný. Jsme chtěli prostě toho hráče, který chodí vlastně za ty stopery za záda, takže Škodňáka jsme ho i připravili na těch 10-15 minut, kdy bohužel on šel prostě na hřiště v momentě, kdy opadl ten náš největší tlak a to hřiště už bylo hodně roztrhané a my jsme postráceli spoustu míčů, že bohužel Lukáš to strašně naběhal ve sprintu a řekl si vlastně o střídání a už jsme tam trošku házeli s těma hráčema vlastně se Ševčíkem místo něj na lineu a zpátky zase do prostřed a hlavně i v té únavě už jsme tam fakt měli některé ztráty, takže paradoxně on přišel na hřiště v momentě, kdy jsme vlastně už neměli ani jednu standardku, ani ty situace vlastně do toho, takže dneska to ani v plánu nebylo, on věděl to dopředu, takže my jsme se rozhodovali mezi Burenem a Standou Teclem vlastně do tohoto zápasu.